Tak, mieliśmy dwa roki, i już tu Bo to było. nie dwa roki, dziesięć, dwa roki i zrobimy to teraz na innym miejscu, no. Myślę, że jestem to będzie podobać, wszystko. Tylko jest na <laughs> A kto chce tak, i tam w może sobie iść tam kiedyś. Tam w kapkę, no. i mamy z społecznymi siłami, my dali. telefon na tom Revelasek. Revelasek. No. I volalíme ji, i pozdravíme vás všichni, i pravila, že mě zapomní, že jenom zazvoní, ale bys tak zapomněla. No a další věc, ještě mi společně s Išivami pohledali Věslava Mončke v Brazílii, i máme na kontakt i na Facebooku, tam rodina tam mohlo, tak by to tam bylo v syna, brata, Aleška na to je strašně moc lešek, mám dokonce i mudr. využil? že no. ale asi pět tam těch páňů bylo, což je divné, lešek mám že pět jako to. No a když mi měli adrese, když jakýsi okres větší, no tak tam nebylo nic, teda jsme našli železný bod. Nový bor, nový bor. napísala mu list, mě, od, mě se, tak nevím, co kážu. No a výšeku, ještě nimové ulicko. No, tak ulicko, nimo. Na čebě, že jim získala od Brunka mínový adres, no tak spojili se, konečně my se našli, že? No, jinak nemám nic moc, že? No, potom nás přeci to. Já. Pierwszy nam coś obiecali, bo nie zobaczyli to, bo tam nie zajrzymali, nie zajrzymali, nie zajrzymali tam do tą. Tak to to się odroszą. Tak się tak byli spokojni, no tak jak no, to się... Jako, Zobaczymy to, tu się nie płaciło nic, ani za, ni za sal, za nic, ale każdy się pamięta, czy to co wypije, a zje, ona to pisze na jeden list, tak po tym przy odchodzie się to każdy ją bylo by dobré. Ještě možná kdo si přijde, ale moc tomu nevěřím. No, ale že... ještě místa Co? No, tak. Ještě tu jsou místa volné, tak ještě můžu přijít. Tak. Začíná volno zabava. No, a tak je nevím, no, tak. Každý může co si povědět. Kapke. A to <trudy> se vlastně. Ale Máte to thank you